Ahoj, všechny zdravím z mrazivýho rána. Poplocenku máme hotovou, takže se zase vracím do těžby. Dneska tu budu sám, že tady nemám ještě nic připraveného. A budu vyhazovat suchý borovice. Jsou teda pořádný, ale všecko to jde do vlákniny, všecko do trojek. Tadyhle ty, co ležej, ty rozřežu taky. Musím si to tady nějak okouknout, s kterým začnu. Nerad bych tady něco pověsil. No, některý jsou teda opravdu pěkný. Zase to bude přibývat. Že když jsem s touhletou řezal naposled, tak ještě bylo počasí docela teplý, takže asi přepnu klapku. Tak. Přehodím. Dobrý, hotovo. Tak, mi to nejde. Aha. Už mě mrznou pazoury. Začnu touhle voloupanou. A tu bych potřeboval tadyhle do té díry, jakoby vedle té suchy, z její pravý strany. Musím dávat pozor, aby se z nich nic neulomilo. A pryč. Ale. Sakra kousek. Já ji říznu. Ale vypadá to, že je napřímo, no.
To na ní budu muset asi něco mrsknout. No, škoda, no. Díra tam byla pěkná. Takže tady ta. A do těchto míst. A odsaď. Do prdele. To bych neřekl, jak se najednou oteplí. Co dělat. Jedna borovice hodně silná. Tu bych rád mezi doubek a tadyhle tu borovici. Takže do těchto těch míst. Na tam špičkou ani nedošáhne tomu zelenému. A tam to je na rovině, tak si to Pavel sebere.
Tak, to je řacha. Teď jdu na dvoják, ale brát budu jenom ten suchej. A jak tak na něj koukám, tak břicho docela do směru pádu má. Potřeboval bych ho semle. Takhle. Tadyhle k tím smrčkům. Ono je to teda jenom malinký kolečko, takže tam to klidně může letět. Jsem to nepřehnal. Ne, dobrý, dobrý. No, nelít jinam, ale dobrý teda. Já si teda myslím, že moc nevystřelí, protože už je to tady asi dlouho, ale musí se stejně dávat pozor. Tak něco to ukázalo. Ah!
Já si tady moc nevyberu, kam to kácet, protože klíny se v tom mačkají. A placu tady je dost. Tadyhle je hned cesta. Takže on tady nacouvá, když tak bych mu nějaký slabý vyfik. Natáčení končit. Tenhle ten slabý dneska brát nebudu, ten je tamhle opřenej. Já už mám tamhle jeden uřízlej a taky je to takovej věšák, něco podobného jako tadyhle to. Takže to budu potřebovat zítra od Pavla shodit. Ještě to tady trošičku projedu, co už mi tady leží. Tady jsem vzal jeden suchý smrk, ten byl tadyhle a od cesty sem pěkně najede. Tamhle s tíma dole zatím nedělám nic, to jsou většinou polomy, nebo někdo už tady taky úřadoval, tamhle něco řízlýho a ty špičky. To budu vzdělávat, až si to tady Pavel bude nakládat. No, myslím, že se mi to tady ještě... Na to, jak to tady vypadá, docela povedlo, že to nemá moc v těch podrostech. Tady je jediný místečko, no, tak tadyhle propadla jedna trojka. Tak, dobrý. To je ten silnej. Tadyhle mám ten paragraf. Chumelí se chumelí, padá snížek bílý, škrábeme se v prdeli, máme dlouhou chvíli. To je nádhera. Zdravím Karla, ten to miluje. Ale se těší. Krásnej, konečně. Když budou ty Vánoce. No konečně máš kulicha taky. To jsem dostal od manželky. No dej, by ti namrzly uši. Jo. Tak zdravíme Karla, ten to má moc rád. Jo, ten ještě v Pelechu. 7 hodin. Druhý den v Borovicích. No, nebude to tady Pavel mít jednoduchý. Takový proplejtání ramenem.
si myslím, že to dneska nebude žádný velký výkon. Ten sníh je docela mokrý, pořád padá. Bere, taky bude mít lepší. Všecko to je do trojek a tady bez nadměrku. Vláknina. Kurva, to jsem selek. Pavel to má asi za krkem, viď? Takový borovice a ono to uschne. No, já jdu na to. Nesu zdár. A teplý rukavice.